Tamam. Yes. Jdeme do zoo. Prahy do zoo. A my tam jedeme metrem? Jo. Eskalátory právě, že? Jsme tady. Jdeme se. Dva dospět, je to dítě, 12 let. Máme lístky. Uda. Ty máš s tigrem, jo, já chci s tigrem. Mám s tigrem. Dala jablíčko, teplé. Tatka si dala pivo, tatka si dal pivo a hovězí polívku. Ona uvízla. A tam mají malou kozičku. A tam je velký kozel. Mám dortík. A místo čokoládičky mi dali čaj.
to není pěkný. Ne. Jdeme na to. Takže včera jsem si koupila Carneol na jakoby kůžičce a Rodonit. Prostě se mi extrémně líbil. Ani jsem nevěděla, co to je, ale líbil se mi. Halo. Halo. Dneska jsem si koupila Selenit. Jo, taky maličky, dá se říct, ale je to Selenit. Tygři oko a modrý avanturín. Ale ze včerejška si nepamatuju, co to byl za obchod, ale dneska vám můžu říct, že to bylo Milujeme kameny. Mají krásný obchod. Jinak teďkom jsou jakoby kousek od našeho hotelu Trhy. A koupili jsme tam korbačky, protože se na celý byly korbačky. Tak jsme tam koupili a zjistili jsme, že to je vlastně střímce z Konské. A kdo by nevěděl, tak o tam tu kousek bydlíme. A vždycky tam jezdíme pro korbačky, takže jsme jeli pro korbačky do Prahy. Jsme na kebab. Yummy. Sushi. A sushi. Nejdřív na sushi. Tak nejdřív na sushi a pak na kebab. Ale. To je jedno. Čekáme na sushi. Já už si sushi. A i kebab. Tak jsme v Planet Sushi. A vypadá to celkem dobře. Že jo? Uvidíme. Na co to chutná očividně? A já mám takovou limonádu. To je ono. To by mělo být normální. Taky moc dobrá. Mňam. To druhé, ta tura. Taste check. Mini kebab. Sushi mini kebab. No, jenom tady. Jaký to je? Není to špatný. Chupavý. Není to sushi kebab, ale že to je jarní závitek. Jarní závitek. Dobré. Takže už jsme na pokoji. Máme kebab. A teďko vám asi zhodnotíme sushi. Mně chutnalo. Nevím, jak těm dvou, ale mně to chutnalo. Nám to taky chutnalo. Oni jdou na sushi a pak si dají ještě kebab. To právě řekla Natka. Takže Planet Sushi doporučujem. My jsme dva kebaby. Jenom protože, abychom to snědli, protože jsme se toho sushi celkem najedli. A abychom snědli ty kebaby a nezůstávalo by to tady. Tak máme dva. Jenom. Jeden máme kuřecí a druhý je hovězí. Nevím, který bude chutnat líp. Tak jdeme zkusit. Ty máš hovězí? Je to studený. Máš to teplý? Ne. Špatně zabalený. No, chuťově je to kebab, no. Ale ne, prostě. Na třinec nemají. No. Zlatý třinecký turek. Vidíš mu Allah požehná. Co to? Я расскажу.
No ochutnávej. To je studený. No, přesně proto. No, to je maso. A jaký to je? Studený, nepropečený. Já ti dotknu se. Máme rádi Turka, princi. Teroristu. Jo, víte co? My jsme byli prostě v kavárně a tam neměli čokoládku. Jako, myslím, že první, co uděláme, jak přijdeme do Třince, tak je, že si dáme kebab a čokoládičku. Kroketky. A kroketky.